Takže aloha lidi, zdravím a vítám vás. Budeme pokračovat dále v této kampani. S tím, že momentálně jsme získali velké vítězství. Zničili jsme další římské město, ale aby byla zkáza dokonána, tak ji musíme dodělat. Propustit... Ne, já jsem je nechtěl upgradeovat. Jak se propouštěj? Tady, jo, super. Výborně, takže aby byla zkáza dokonána, tak dáváme race. Toto město nebude patřit mezi živé. Tak. Dáme, škoda, že nemůžeme nějak zautočit na ty agenty, to by se nám hodilo. Jedině na město, disrupt settlement and encourage diseases. To nepotřebujeme. No, takže tady máme už jenom tady tyhle ty dvě města. Zjistíme, jak je na tom tady tohleto město a doufám, že konečně se vymaníme ze skupiny těch jednotek a tady nám postupuje tady ta armáda, kterou budeme muset samozřejmě zničit, teda nás pravděpodobně i dokonce napadne. Což se nedá nic samozřejmě dělat, takže dáváme další kolo. Máme 20 penízků a všude okolo nepřátelské agenty, což je paráda. Což je určitě taková situace, kterou... Ale je dost možný, že za chvilku budeme bojovat, protože nepřátelská armáda, který nás nemají rádi, je blízko a je blízko i Římané. Tak uvidíme, jestli římská armáda, která je nám blízko, nás napadne. A jestli nás napadne i ta druhá armáda, která je nám blízko. Teda je barbarská a ten nás ale ovšem trápit nemusí. Ovšem, co nás momentálně trápí a zdržuje, tak vidíte moc dobře, že ty agenti docela dávají neplechu, což vlastně mi i říká, že do příští kampaně bych se na to měl víc zasoustředit a opravdu zapracovat na těch agentech, aby jsme je měli. Aha, ale oni tady můžou dělat ještě něco. No tak to si dělá srandu. Měli jsme našeho svého agenta, kterého jsme měli chvilku, kterým jsem plánoval velké věci a už ho nemáme. Tak to je super. Tak doufám, že nás už ty agenti přestanou trošku otravovat, protože opravdu je to velice nepříjemná záležitost. Stačilo by, aby neměli úspěch, aby jsme mohli pokračovat na Alamany, aby jsme tam nechali římskou říši na pospas. Už jsme jim udělali dost škody, teďka je trápit nepůjdeme a chtěl bych vypálit právě Alamany. Hostile, failure, výborně, to je správně, success, tak to se mi líbí, critical success, a rostu, protože critical success určitě bude znamenat jednu věc a to, že se nebudeme moc hnout, že ano? Ne! Dámy a vážení, pány a dámové, my se můžeme hejbat, tak to je paráda. A samozřejmě ne o moc, jak tak koukám. Jako, že bychom si nějak extra pomohli, tak to se říct nedá, ale... Můžeme být rádi i, asi i za ty drobnosti, si myslím. Ty se budeš moct pohnout extrémně málo. OK, takže ty se zakopej. A teďka máme co? Jo, Halic Warriors, to by se hodilo, ale... Vidíme, že tady nám konvertoval tenhle ten parchant. A tady máme přátelskou římskou armádu, ale máme tady dvě, takže... Si nemyslím, že bychom se úplně museli bát. No tady máme Alamany. Ježíš Maria. No neříkejte, že to není neslibná věc. Oni tady založili město. Wow. Oni fakt založili město. No oni zakládají město. To by mě zajímalo, jak by to vypadalo, když je napadneme. Co mají k dispozici? Jízdu a katapult. Neříkám, že to není lákavé napadnout, protože tady dokážeme napadnout, tady je zase tohleto město, dokážeme ho vybít. Máme nějaký žoldáky, dokonce tady dokážeme i něco najmout. Ježišmarja, to je láková situace. To je velice láková situace ovšem. Ovšem, na jednu stranu až tak lákavá, že... Ale oni mají hodně ubráno, já si myslím, že to je dobrý nápad. Já si myslím, že to je extrémně dobrý nápad, takže napadneme Declare War. Jdeme na ně. Franks, Langobards, their allies. Doufejme, že Frankové se nepřidají. Takže se přidali. Super.
Takže jsme právě ve válce ještě s mnohem více lidma, než jsme vůbec chtěli. A my je musíme obléhat, tak to je nemilá situace. Tak je budeme obléhat. Obléhej je. Říkám, aby si obléhal, ale počkat, my bychom mohli udělat to, že vytvoříme jeden Siege Tower, nebo jeden žebřík. Uděláme takhle, jeden žebřík. Uvidíme. Tak, no teďka na... Jo, ty se nemůžeš hejbat, protože nemáš možnost se hejbat, takže to ví. Tak, ale tak to je pěkná bitva, tak to jsem ještě nebojoval. Odkud zaútočíme. Mně se líbí tato strana. No počkat, tady... Jo, tady je Chieftain, takže... Jo, budeme útočit tady odtud. Jaký je dostřel jejich věží? Počkat, tady dřív dáme tohleto. Stáhneme své pěchotní jednotky. Dostřel mají malej, takže dáme katapulty sem. Star Battle. A... Tady budeme obětovávat Mundzuka Robě. Oh yes! Správná trefa. Mundzuku, stahuj se. To je, podívejte se, to je paráda. To je nádhera. Přemístíme pěchotu, aby tato odkoupila. Takzvaně za tým. Keep him alive! Jo, to se snažím. Tak. Oni nestřílí na pěchotu, oni střílí na naše katapulty, tak to ne, to ne, to ne, to ne, to musíme udělat útok. Ne, už střílí na pěchotu, tak to je v pořádku. Nicméně taky uděláme, provedeme útok. Tak, krásná. Yes, trošku jsme upálili. To je přesně to, co jsme chtěli a teďka zapálíme tady jim toto sídlo. Pěchota dopředu. Mundzuku, hlavně neumírej. Víte, jak padá hajzl. Ty bláho. Ty bláho, to je nepříjemná situace. Yes, konečně se zacílili na pěchotu, to je dobré. To znamená, že tady tyhle ty kopiníky vyštípeme. Škoda, že nemáme právě střelce. Yes! Jízda vyjela. Sice nám to uspůsobí ztráty, ale nevadí. Je! Yeah! Ups! Tam jsme trošku střelili do našich, nevadí. Střílejte na generála! Výborně, výborně, takže teďka můžeme obsadit tuhle tu věž. Ohohoho! Tady to koupili, podívejte se jak hoří. Hoř plamínku, hoř! Tady se krásně podíváme na nějaký efekt. Ohohohoho! Krásně to koupil. Krásně, ale... My je ženeme až moc, ty naše jednotky. Tak, vidíme, že tady tohleto se nám podaří obsadit. Nicméně generála obklíčíme, to je to, vypadá totiž situace, kde by úplně jsme nemuseli úplně získat to nejlepší. Jo.
To vypadá, že bude víc než stačit. Jo, někteří se lámou, tamhle ti letí. Ale to nevadí. Ty věže dělají ztráty. Ty naše vojáky doslova připíchávají k zemi. Ale jo, je to tady. Vítězství je naše, takže se uvidíme na bitevní mapě kampaně. Takže aloha. Takže Hunové zaznamenávají nemalý úspěch, dobíjíme další město. Takže sak a čau, Reis. No, je to soud, co to je. Nemáme enemy. Ne, tady ty obléhaj, to je dobrá zpráva. Protože tady ta armáda, když nám ji chytnou trošku blbějc, tak jsme mrtví. Missile attack range a tohle to je battle movement speed. My chceme attack range určitě, chceme střelbu získat. Ammunition, to znamená budeme chtít pokračovat tady, takže integrity a raiding income. Takže to nám bude stačit v momentální situaci. Zde to máme oblehlý a naše armády se budou řítit tady na tohleto město. Teďka zkusíme diplomacii, protože když se podíváme, tak... Wow, Alamani vypadají docela hodně rozlehlý, ale... Opětovně přejdeme, s nima ve válce nejsme, s Burgundema nejsme, s Langobardama jsme a máme tady velice blízko armádu, takže to je nebezpečná situace. A s Frankama jsme, takže zkusíme offer, peace treaty, payment, protože nechci, aby jsme s nima byli, takže zkusíme offer, tak. Reject, OK, takže to je špatný, ale nevadí. Ty Alamany vypálíme, pravděpodobně nebudeme postupovat až sem, aby jsme se nedostali do problémami s dalšími národy a vlastně tohle to takhle přejedeme a budeme pokračovat sem, aby se potom mohli pokračovat, jo. Skupina armád sem. A uvidíme, jak dopadne bitva tady, ale to, takhle bychom to vypálili a pak nás čeká tady ta úrodná oblast Španělska, hell yeah. Dáme další kolo. Brzo budeme moct trénovat, konečně snad brzo budeme moct trénovat už špiony, tak abychom mohli pobíjet ty nepřátelské, které nám momentálně docela škodí a jsou docela nepříjemní, teda upřímně řečeno. Protože naše dvě rumunské armády se dostaly do Říma, budou mít mají velký potíž. Ano, hele, mese. Yes, takže nás napadnou. A to jak to je nemalá, ale skupina jednotek. Takže jdeme se podívat, jak to tady vypadá. Wow. No. Není to úplně příjemná situace, vám řeknu. Protože tohle to jsou co? To jsou Onigers. Yes. Jo, tak a mají hodně. Naše první skupina armád, která má tady, takže má tady tohle obětního beránka. Jo, jdeme na to. Tak, takže tento díl bude opětovně delší. Dobrá, takže postavíme tyhle ty jednotky. Počkat, někde tady můžeme stavět. Ne, když tady můžeme stavět sem, tak proč nemůžeme stavět? Jo, aha, tady je čára. Takže OK, takže postavíme zde. Tak já si myslím, že to je právě přesně to, jak chceme být. Tak, výborně, takže takhle. Lučišníky semka. Jízdu semka, takže good news, additional forces has arrived, that's cool, jupi. Tak, a hleme se, tak toto je velice zajímavá situace. Výborně. Toto je lépe, než jsem teda očekával. Takže toto vypadá velice dobře nadějně pro nás, protože tady dokážeme izolovat velkou skupinu jednotek. Heavy shots, prosím kluci, pojďte sem a zaměříme první jednotku a tady těmhle rovnou napadneme Onigers zde. Tady máme co? Tady máme tyhle ty. Pojďte sem, kluci, jen pojďte, nebojte se ničeho, nebojte se. Tak. Vidíme, že tady dokážeme izolovat velice rychle, ale máme tady armádu, která je zde. Takže pozor, tady by to mohlo být nepříjemný pro tyhle ty naše skupiny jednotek. Takže útok.
Útok. Tak, to jsme krásně izolovali, si myslím. Tak, teďka vezmeme tady tyhle ty, bohužel, ale je to izolovaný, tak snad to nebudou zase drtivý ztráty. Tady ty jednotky vy nestřílejte, prosím, zatím momentálně. Takže se nám podařilo rozehnat... Takže je po katapultu úspěšně, což je dobrá zpráva. Teďka se... Rally their units. Nevadí, takže... Gčko, pojďte semka, vy pojďte sem. Ale Ctrl G, aby jsme s váma mohli hejbat. No, ústup, ústup, pojď. Tak, ale takhle to chci, jo, takhle, přesně takhle, ano, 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 přesně tak. Tak, kde máme skupinu dvě? Skupina jedna sem. A budeme už je teďka, už je budeme vraždit, takže skupina dvě, Heavy Shots, pojďte takhle semka. Vy doražte tyhle ty, vy doražte tyhle ty. Vy, co s váma? Vy pojďte třeba semka. Přeměřit, zaměřit, postřílet. Yes. Tak, dorazíme tady tyhle ty jednotky. Ne, střílejte tady na ty. Kde máme miláčko? Miláčko sem. Sem a potřebuju dvě válečné jednotky, takže sem. Ne, vy nestřílet, vy útok a vypnout střelbu. Tak, to by mělo spláchnout, si myslím. Takovýhle množstevní útok. Tak, vy útok sem a vy stáhnout. Jo. Jo, výborně, Lancery. Tak, tak. A tak. Wow, co to? Slyšel jsem střelbu katapultu, to se mi nelíbí. Yes. Pojďte se, jak se ukázala celkově. A vy jste chtěli bojovat proti velké hunské armádě. Ani náhodou, chlapíci. Hunové jsou... Jo, pojďte po něch. To je, to už vypadá, že... Jo, haha! OK, vy už mě máte střelivo, koukám, kluci, takže prosím dvojku, aby se zaměřila na tuto kavalérii, prosím. Ty skupinky potřebuju vás přemístit tak, abyste byli schopni lovit nepřátelské jednotky, tady ta jízda by k tomu neměla ani dorazit, že ne. Ale jak to, kluci, střílejte ale, tohle to se mi nelíbí, takovýhle přístup. No tak už je, už jsou mrtví? Automatická střelba, vy jste asi úplně tupí. Jak to, že nestřílíte? Střílejte, říkám! No! To už je lepší. Tak. Útok. Útok. A vy se přesunete takhle semka. Tak, výborně. Takže přesuneme jízdu, začneme, vypneme jí střelbu. Tady tu je tu jízdu, tady z toho trošku ustoupíme. Ne, vy pojďte na ně. Vy na ně. Vy na ně. Vy na ně a vy, tak dáme zápalné šípy. To si myslím, že teďka v tuto moment zápalné šípy jsou nejlepší volba. Nicméně nepřátelská pěchota se přibližuje, to znamená, že ustoupíme s těma jednotkama a zaměříme čistě svoji střelbu tady na třeba tady tyhle ty šmuckoidy. Tak, vyútok sem, tak. To mě zajímá, jak dlouho vydřej. Aha, nevydřej.
Tak, super, to jsme si mysleli. To si myslím, že by je mělo poměrně spláchnout. Jakmile... Jo, to jsme věděli, takže vypnout střelbu. Pojďte po nich. Výborně, takže další jednotka ustupuje. Naše ostatní jednotky úspěšně lovějí. Nicméně právě z toho důvodu přesuneme i tyhle ty jednotky, protože budeme potřebovat lovit další jednotky. Takže, tak, super, přeměříme zaměření na úplně někoho jiného. Ty jednotky vyšleme semka. Tak. Protože musíme vybrat tady tyhle ty římané. Ty musíme si nějak odchytit tady tuhle tu jednotku a to stačí zatím. Tak, výborně, přesuneme se a zaměříme se na další kopidníky. Tady na tyhle ty, super. To nám bude stačit, vyšleme tady tu kavalérii. Tady tu kavalérii vyšleme sem. A jak vidíte, tak jako já se nikterak neobtěžuju. A je to tady. A je to tady, úplně kompletní rout římské armády. Vypnout střelbu. A kluci, je na čase. Nestřílej. A je na čase kompletně pronásledovat úplné zbytky římské armády. Tak, aby vůbec nic nezbylo. Tak. Je tady nějaká šance, že by někdo dokázal ustoupit z tohle bojiště? Tak to mě zajímá, kolik jsme přišli. Haha, bo! Nějakých 90 mužů v celku. Ani ne. Protože pravděpodobně tam bude zase... nějaký... ten počet toho, že určitá skupina se tak nějak zotavila a blablabla, etc., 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 takže... Hej, ta skupina už nemá co dělat. Tady taky ne. No, necháme to kompletně celý polovit, protože už zbývá opravdu málo jednotek a není důvod vyloženě nechávat kohokoliv naživu, když už jsme u toho. Co to je? Tady je 19 celých, tak to ne. To nedovolíme. Tak vidíme, že úplně kompletně, tohle to bude úplně kompletní vražda římské armády. Snad nevídaného rázu. Tamhle ještě jsou parchanti. Podívejte se, to je složitý. Zabít jenom jednoho jediného vojáka, kolik to stojí úsilí. Podívejte se, jsou tři. Hledajte se, jak to stojí, kolik to stojí úsilí, páne bože. Jenom jeden, tady tenhle ten chudák, tak už ho dobej. Kilni ho, zab ho, zavraždí ho, nějakým stylem to udělej, ježišmarja, podívejte se. To je nemožný, tohle to je snad nějaký Herkules. A oni tam do toho házejí ty kopí, ježišmarja, způsobíme si vlastní ztráty. Tak, uvidíte se na mapě kampaně, jenom to nechám chvilku načítat, abyste viděli ten výsledek. Tak. Viděli jste to, co jste viděli? Jdeme se podívat, co zbylo z římské armády. Takže z římské armády nezbylo vůbec nic. My jsme ztratili 202 mužů. Nám zůstalo, doplnili jsme, takhle, my jsme přišli o 204 mužů římané, o 3306, využijeme doplňování jednotek. Z římské armády jako tradičně nezbylo vůbec nic. Uvidíme, se nás napadnou víceméně ještě ty druzí, nicméně římanů si teďka nebudeme tolik všímat, ale musím říct, že jsou zase efektivní v tom, kolik jednotek, kolik skupin armád oni dokážou poslat za relativně krátký časový úsek. To je zase obdivuhodná věc. To se musí nechat, nicméně teďka přitáhnu zase ty své otravné agenty, ano. Vidíme, že pravděpodobně teďka prochází nějaká jejich práce, my nevíme úplně přesně co, haleme se tady, agent jeden. Některé nejsou vidět, někteří agenti. To byly naši nepřátelé.
Alamance. No a leďme se. Ale tak to je situace. Tak toto je velice, velice nepříjemné. No. Nicméně, já se dám teďka na chvilku pauzu, takže tohleto si necháme až pro další díl. Takže já se s váma prozatím loučím a aloha.